touchgear.cz. Přední český e-shop s příslušenstvím výhradně pro mobilní hráče. Exkluzivně u nás produkty na čištění, návleky na prsty a další příslušenství pro vaše mobilní zařízení. Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího videjka na mém kanále. A v dnešním videjku se podíváme na stroj, který bude pravděpodobně k získání z narození nového eventu. Konec konců, vlastně v době, kdy tady to videjko vychází, tak už ten stroj jde získat. Jde o to, že ten stroj, mám k němu přístup s předstihem, ať stihnu udělat videjko, není ještě oficiálně oznámený, za co ten stroj bude získat, nebo jak bude získat, ale v době, kdy koukáte tady to videjko, tak už to víte, takže to de facto nemusíme vůbec řešit. Objekt 452K, devítková sovětská sběratelská hevina, která je velice, velice atypická svým vzhledem. A jedná se o takhle strašně nízkou pánvičku, když to porovnáme třeba s STčkem, tak je ten stroj fakt jako nízonkej. Velmi dlouhej, velmi placatej a velmi unikátní. Je to jediný stroj ve hře takhle jako nadizajnovaný. Jedná se teda o hevinu, která má velice silnou věž, ta věž je, dá se říct, neprůstřelná. Je tady kopulka nahoře na střeše, bude lepší schodit to legendární kamo, který se jmenuje Galvanox a vypadá bizarně, nejsem úplně enjoyer. Je tady kopulka uprostřed věže, která jde trefit, ale nablízko a velmi špatně, jinak ta věž je, dá se říct, neprůstřelná. Na druhou stranu ten stroj má hodně velkou a papírovou vanu. Ne vždycky, ne na každý mapě jde ta vana efektivně schovat, to znamená, ta vana je velký weak spot a já když jsem ten stroj hrál, tak opravdu není zas tak jednoduchý hrát na dobrý haldown. Ta vana je hodně vysoká, ale to dělo je hodně nízký, to znamená, častokrát se vám stane, že vy třeba schováte tu vanu, ale nemůžete dělem střílet přes tu překážku, anebo je ta překážka moc nízká a stejně vám je ta vana vidět. Co se týče sidescrapu, nebo respektive pancíře na boku, tam je 110 mm, ten pancíř dokáže bouncovat. Proti osmičkám, devítkám to má celkem asi spolehlivý sidescrap, a samozřejmě proti desítkám už to takový terno není. Je třeba taky brát v potaz tady ty nauhlované pláty, takhle na boku, který při sidescrapu mají negovaný úhel, to znamená, je to taky weak spot. A co se děla týče, jedná se o 130 mm dělo s alfou 460, nemá moc dobrý statistiky chování, 4,2 sekundy aim time, to je celkem hodně, 0,353 přesnost, není úplně tak špatná na 130 mm dělo, ale rozhodně to není jako nějaký sniper, na velký vzdálenosti vás to dělo bude trolit a to dělo mě trolilo. 2400 dpm necelých, takový průměr mezi devítkovýma hevinama, který mají podobně velkou alfu. Máte celkem pěknou penet, těch 246 na APčku není zas tak strašně hvězdný, ale není to špatné, ale máte 320 hity, což je hodně fajn. A potom taky 600 alfa hečka z 65 pene, takže to jde reálně probíjet do zadních částí tanku nebo nějakých papírových TDček nebo něco takového. 7 stupňů deprese je taky velmi příjemných, dovoluje vám to hrát trošičku efektivněji ty haldown pozičky, a zároveň, abyste byli pořád schopni sklopit dělo. Co se pohyblivosti týče, maximálka 40, což není úplně špatný, power to weight ratio, neboli měrný výkon koní na tunu 16,5 koně. Ten stroj je celkem, nebo má celkem slušnou rychlost, obratnost není zas tak skvělá, otáčení není nějak úplně úžasný a minus 12 couvací maximálka, taky rozhodně není žádná paráda. Takže na to je třeba si dávat pozor. Zahrajeme si s tímhletím strojem dvě bitvy naživo do videjka a já se vám nějakým způsobem pokusím demonstrovat playstyle tady z toho stroje, jak by se měl hrát nebo jak by se neměl hrát. Hnedka první mapa, slepá kolej. Na slepá kolej zrovna není úplně jedna z nejlepších map pro tenhle ten stroj, protože těch 7 stupňů deprese nestačí, aby hrál na midu. Mají něco s hodně velkou depresí, mají té 34. Je možnost hrát město, ale tam nebudu mít vůbec žádný haldown. Jinak tady vidět ta maximálka, velmi rychle jsem se dostal na těch 40 a tu 40 jsem si relativně udržoval, než jsem tady vyjel na ten kopeček. Tady ten stroj je na to, co to je za opanceřovanou hevinu, příjemně obratný. Já se zkusím uklidit sem do této pozičky a ta deprese by mi tady naštěstí teda měla stačit. Bylo se tady TNHčko, bohužel teda až tolik deprese nemám, ale já si počkám, až on pojede trošku dopředu
a budu na něj moct. Budu zbytečně nějak píkovat, on se zastaví přímo za tím kamenem. OK, tak teďka už píknu. Doměřím si a hnedka jedna rána. Koukám, že enemáci jsou nalevo, takže já se tady pokusím dát ještě jednu ránu do toho TNHčka, který vůbec neřeší, že je tady na openu. Že ještě jedna rána, bohužel teda trošku low roll, ale ne zas tak brutální. Káčko tady dostává rány a zabíjí to TNHčko, takže teďka mám tady volný pole působiště na tom midu a můžu se pokusit hrát tady vlevo. Tak tady jsem si měl tu ránu asi doměřit. Do té 34 bohužel jenom track za nula. Zapilí adrenalin, zabiju si toho Lancena, toho mám tady hnedka před nosem. Nevím, kde je ten Borsig a ten Foch. Foch je nahoře, dobrý vědět. Plácnu tady jednu té 34. Příjemný zápal, přece je to 130 mm dělo. Ten modul damage, to znamená poškození modulů, tam je. Takže hezký zápal. Killshot na tu 34. Už mám dva killy a pořád ještě mají nějaký HPčko. Je tady nahoře to VTUčko, je tam ještě ten Foch a Borsig bůh ví kde. A měl bych se ještě stihnout dát nějaký rány. Jsem tady snipnul kopulku toho Focha, naštěstí se povedlo. A to dělo, když doměříte, tak na takovýhle blížší střední vzdálenosti je schopný trfat ty weak spoty. Ale jak říkám, není to rozhodně nějaký leoparda nebo něco takového. Borsig podle Alfy má malý dělo. Takže dobrý vědět, klidně se můžu nechat trefit, mám ještě spoustu HPček. Ten tank má 2200 HP, 2226, pokud vozíte směrnici na HPčka. Což je fajn a ten HP pool je celkem velký. Tak VTUčko mrtvý a zbývá teda ten Borsig, který bude někde tamhle v rohu. Skrze tu celkem příjemnou pohyblivost se tam budu schopný dostat relativně rychle. Ta AMX 1390 by mi tady mohla spotnout. Eventuálně ten Borsig by, má malý dílo, takže nebude schopný zabít to tady toho centa, abych si třeba ještě trošičku víc nastřílel. Tak já se už tady předmířím, ten Borsig bude někde tady, předpokládám. Borsig má hodně zajímavý kamo, ok, Borsig je tamhle. A bohužel není, nevidím, tohle je škoda. A trošku jsem čekal, že bude někde tady. A ten Borsig dropne takhle dolů. A já bych měl být schopný si dát ještě jednu ránu. Můžu zkusit Hčko šice, ok, tak teďka to už jenom plásnu APčkem a teda musíte doměřovat, no, musíte doměřovat, jinak se vám bude dít tohleto. První bitva, not great, not terrible bych řekl, nejsem se ani jistý, kolik tady mám damage, mám 3200 damage, což je celkem příjemný číslo na devítku. Je to kolektor, takže bude fajn ukázat i výdělky. Nepřijde mi, že ten tank vydělává zas tak moc. Za 3200 jenom 78 000 a z toho 51 čistýho. Myslím si, že jsou jiný devítky, ať už kolektorský nebo prémiový, který vydělávají větší množství kreditů. Dáme ještě jednu bitvu, tohleto byla bitva jako top tier. Bylo by fajn si dát taky bitvu proti desítkám. Ať vidíte, jak ten stroj konkuruje proti vyšším týrům. Ale jak jsem říkal, těch 320 mm na heat penetraci je velmi příjemný a docela i dost desítkových heavy nebo desítkových tvrdých tanků jste schopný díky těm heatům párat. Tak je to teda znova osmičková bitva, nebo respektive devítková. Ale 4 osmičky na každý straně, to je hodně příjemný matchmaking. To je hodně příjemný matchmaking a já se rozjedu sem doprava. Můžu se právě můžu zkusit vzít tady perfektní haldown, který budu mít, když schovám korbu tadyhle za tu zítku. A zkusím si počkat tady na nějaký tanky, které pojedou tady. Jestli se tady teda někdo objeví samozřejmě. Je tady Učko, jako nemá moc šancí mě probít. Nejsem si teda jistý, kam se mě snažil střílet. Ale nevyšlo mu to. A já tady budu velice agresivní a zavolám si o pomoc, třeba mi někdo s tím pomůže, škorp tady nestihl vystřelit, horina je tamhle, padestovka je tamhle nahoře, to znamená, že tady je ten objekt 252 u někde, který ho tady ani nevidím, takže já si tady nabídnu ránu do té padestovky a musím si hlídat záda, aby mě nenajel třeba ten konvej, to by bylo hodně nepříjemný. Zapnu si adrenalin, ještě si tu zkusím dát jednu ránu. Podle šipičky za mnou vidím, že mě asi píkuje ten konvej.
Naštěstí mě nepíkuje zas tak úplně, bohužel tam byla teda hodně špatná rána. Na tu padestovku. A najdu tomu účku dozad, to je asi takový nejlepší, co teďka můžu udělat. Takže jedna rána, 502 roll, to je velice příjemný. No a teďka jenom budu hrát peekaboo, vždycky počkám, až budu mít přebito, píknu. Eventuálně tradenu nějaký HPčka. A takhle pořád dokola. Tak účku mi to ještě zjednoduší, 540 roll je hodně příjemný. A facehack je velice, velice efektivní strategie s tady tím tankem. Ne všechny tanky vám jsou schopní sklopit na ten spodní plát a když se takhle na někoho nalepíte zepředu, tak jako ten objekt tady bude mít teďka hodně, hodně, hodně těžký časy. A myslím si, že nemá ani moc šanci probít, leda, že by trefil tu kopulku. Tak, tady teda bohužel špatná rána z mojí strany. Tady je vidět, jaký má Učko strašně silný pancíř na to, že to je osmička. Tak já se tady nějak vytrikuju, plácnu ho do boku, tam zbývá ještě S75, která je full HP a ta Horina, která byla taky někde tady dole vlevo. Takže teďka už agresivně najedu na tu 75. Najedu jí dozad, mám ještě nějaký HP, můžu se nechat klidně trefit od té Horiny. Horina vystřelila, takže rána do 75. Můžu se teďka nechat trefit, není vůbec žádný problém. Mám se schovat před tou Horinou ideálně. Jde track do té S75. Nabiju si. A buď můžu teďka plácnout tu Horinu, nebo znovu tu 75. S75 mě kouká. Plácnu té 75. Teďka se trošičku bojím. Ta Horina mi dá určitě ještě jednu ránu. Takže já teďka potřebuju se schovat. Tohle je velká škoda, tohle je velká škoda, že jsem si nerolnul tu S75. No to mě možná bude stát bitvu. Potřebuji se schovat, zabít tu Horinu, ať se na mě nestihne otočit. 75 vystřelila, teďka bych už měl, nice, pěkně. Trošku, maličko jsem se tady bál, že jsem to ještě zahrál špatně a že tam umřu, naštěstí se mi podařilo z toho vítězně vybruslit. Zahlídl jsem tam nějak 4000 damage, což není špatná bitva, první třída. Za 4000 damage a první třídu 112 000. Když budete mít hezký hry, tak ten stroj je schopný vydělávat. Ale jak jsem říkal, jsou určitě stroje, které vydělávají víc kreditů. První z týmu, skoro 1300 base expu. Když to vemu kolem a kolem, tady ten stroj je určitě zajímavý, je do jistý míry docela zábavný skrze tu pohyblivost a velkou alfu a v určitých pozicích dokážete být takřka neprobitelný. Jako v určitých pozicích je tady ten stroj trošku broken, protože velmi snadno schováte tu kopulku tím, že tam strčíte dělo a nebo si najedete malinko na vyvýšeninu, abyste hráli na 7 stupňů deprese a ta věž je skoro neprůstřelná. Ale má svoje slabé stránky ten stroj a rozhodně to není jako něco, co by nešlo vůbec zabít. Zajímavý stroj tady ten objekt 452K. Jak jsem říkal na začátku videa, zatím ještě nevím, jak bude tady ten stroj získat, předpokládám, že to bude hlavní odměna z toho narození nového eventu, který už je tu dobu, kdy tady to videjko vyšlo, takže vám přeju hodně štěstí k získání tady toho stroje. Můžete mi do komentářů napsat, co říkáte na narození nový event a tady ten stroj. A my se vidíme u nějakého dalšího videjka. Děkuji moc krát, že jste koukali a zatím ahoj. Pokud by ses chtěl podívat na víc videí ode mě, doporučuji navštívit můj ExtraBlitz kanál. Najdeš zde, mimo komentovaných replayů, gameplay videa s nejrůznějšími tanky vyšších týrů, takže je velmi slušná šance, že najdeš video právě na tank, na který potřebuješ.